Výcvik pilotů nezahrnuje pouze samotné létání na letounu, přípravu na trenažeru a podobně, ale samozřejmě musíme být připraveni i na varianty, kdy se všechno neodehrává podle plánu. Naše letouny se opravdu mohou pohybovat od země až do zhruba 15 km nad mořem, za polárním kruhem a podobně. Teplota okolního vzduchu je třeba kolem minus 50 stupňů, takže pilot musí mít příslušné vybavení, které pamatuje na nedostatek kyslíku ve velkých výškách, na teplotu a podobně. Současně se počítá s tím, že pilot bude potřebovat jakékoliv vlastně prostředky k přežití na zemi, ať už se jedná o komfort, tepelný komfort, stravu, pití a podobně. Piloti při příchodu k základně vlastně procházejí několika stupní výcviku. Procházejí výcvikem záchranné výsadkové přípravy, která se skládá z výsadkové přípravy a ze záchranné přípravy kročím výcvikem v přežití a vyhýbání se zajetí. Z výsadkové přípravy provádí základní seskoky na kulatém padáku, tak aby si osvojili prvotní schopnosti pro výsk katapultáž, řízení padáku, přistání, vyhýbání se překážkám, přistání do překážek, tak aby byli schopni zvládnout tuto činnost i na záchranném padáku, který je v letounu. A záchranná příprava spočívá v tom, že se piloti učí, jak provádět správně katapultáž, buď ve vzduchu, na zemi, anebo nouzové opuštění letounu, pokročilým výcvikem v přežití, pokročilém přežití a odolávání při výslechu a vyhýbání se zajetí. Záchranný systém letounu JAS-39 se skládá ze vystřelovacího sedadla Martin Baker MKS-10. Který má vlastně na starosti záchranu života toho pilota v případě nouzové situace na zemi i ve vzduchu. Do brždění sedadla na rychlost bezpečného pro otevření padáku dochází po 1,5 vteřině. Takže když si vezmete, že letadlo dokáže letět na maximální rychlosti 18 km hodině, tak pilot je dobržděn na rychlost bezpečného pro otevření padáku za 1,5 vteřiny na rychlost 450 km hodině. Může dojít vlastně až k 18G, hlava, nohy v řádu desetin vteřiny a až 32G hrudník, záda v řádu setin vteřiny. Teleskopický vystřelovací mechanismus a raketový motor, který je na sedadle, zabezpečuje bezpečné opuštění pilota z pilotního prostoru mimo letoun a za všech vlastně letových podmínek, které ten letoun umožňuje. Specifikem je, že dokáže vlastně zachránit život pilota i při letu na zádech ve výšce 100 metrů, když je otočený hlavou k zemi. V případě nouzové situace na palubě letounu pilot ještě před provedením katapultáže provádí dohovor s řídícím letového provozu, kterého informuje o tom, že dochází vlastně k závadě na letounu, o jakou závadu se jedná, že bude provádět katapultáž a v jakém prostoru se nachází, když je na to čas. Po provedení katapultáže dochází ke ztrátě vlastně letounu z radaru, tím pádem vlastně nahlášena nouzová situace a dochází k aktivaci záchranného týmu, který je sestaven vlastně z příslušníků, jak základny, tak i z hotovostních týmů, které jsou v Praze nebo v Náměšti, takzvaného SARu. Pilot po provedení katapultáže a přistání na zem aktivuje rádiomaják ve vysílačce, který určí jeho souřadnice a automaticky začne vysílat na středisko sledování, kde dochází vlastně ke sledování souřadnic, předání vlastně záchranného vrtulníku a pozemnímu záchrannému týmu, který vlastně vyráží buď z Náměště, z Prahy, anebo z Čáslavy. Záchranný vlastně tým v Čáslavě drží 60 minut hotovost nepřetržitě, 7 dní v týdnu, 24 hodin denně. Vlastně po splnění této hotovosti, kde se dostaví zbrojíř, sedačkář, příslušník výsadkové záchranné skupiny a požární tým a vyráží na místo na havárie, tak aby dokázal zabezpečit tu havárii jak z důvodu záchrany toho pilota, tak i z nepřístupnění přístupu k letounu a k jeho munici. Vrtulníky mají hotovostní čas 20 minut do startu.